Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Pan Okurka a Morčata. Je pomoc! Co se děje, Julčo? To jsi ty, Bořku. Já myslela, že ten vlnitý plech chodí úplně sám. No, kéž by chodil sám, je moc těžký. Na co to je? Paní Průšová mě požádala, abychom jí postavili nový přístřešek na kola. Jedem! Dobré ráno! Vítejte, pane Okurko. Mám pro vás nějakou práci, Bořku. Dobře, co mám udělat? Bude to něco tady pro mého Azora. Víte, když jsem venku na poli, nemůžu tady na toho malého lumpíka dávat pozor. A jeho největší zábavou je honit zajíce a štěkat na ovečky. Takže potřebuji postavit kotec s boudou. Prostě něco, kde by mohl běhat, když je doma sám. Aby nemohl nic provést. Azore, přestaň, k noze! No tak! Azore, ty zlobidlo jedno! K noze! Sedni! Hornej pes. A teď běž zpátky k traktoru Václavovi. Bořku, čím dřív budete moct začít, tím líp. Dáme se do toho hned, pane Okurko. Oh, díky, Bořku. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. Haló? Tady Týna. Ale to není můj telefon. Co? Kde může být? Tady je, myslím. Haló? Pan Okurka? To není pan Okurka. Nejspíš ztratil svůj telefon. Tady je Týna. Jejda. Chtěla jsem jenom panu Okurkovi připomenout ta morčátka. Morčátka? Ano, prosila jsem ho, aby se mi přes školní prázdniny postaral o morčata. Má si je dneska přijet vyzvednout. Nemějte obavy, paní Průšová, já mu to hned vyřídím. Děkuji vám, Týno. Sbohem. Radši zavolám Bořkovi. Už jsi s tím betonem hotová, Julčo? Hotová, Bořku. Žádný tón. Bořek si určitě zase zapomněl zapnout mobil. Eďo! Ano, Týno? Zajel bys za panem Okurkou se vzkazem? No jasně. Připomeň mu, že má dnes vyzvednout morčátka. Dobře, Týno. A Béďo? No? Dáš mu taky jeho telefon a řekni Bořkovi, aby si zapnul svůj. Pojďte vy dva. Je čas vyjet. Pan Okurka, morčátka,
dát mu jeho telefon, zapnout Božku v telefon, pan Okurka. To mám ale žízeň. Je čas na šálek čaje. A na svačinu. Božku, máme na dnešek ještě ně... co to bylo? To byla má svačina. Ne, Bosku, svačina vydává takový mlaskavější zvuk. Tohle bylo spíš jako... Krabice na svačinu. Ano, to je ono, jako krabice na... Promiň, Bosku. A nic si z toho nedělej. To se stane, Rolande. Chleba se sýrem. S velice dobrým sýrem. No, co? Pan Okurka, Morčátka, dát mu jeho telefon, zapnout Božku telefon, pan Okurka, Morčátka... Ahoj, Béďo. Promiň, Hugo, musím jít dál, mám důležitou práci. A jakou? Vzkaz pro pana Okurku a jeho mobilní telefon. Počkat. Cože? Možná bys mu ten telefon i vzkaz mohl předat ty? Hugo, vždy k službám, Béďo. Díky, Hugo, to máš. Mobilní telefon. Skoro jsem zapomněl na ten vzkaz. Připomeň panu Okurkovi, že dnes mají přijet Morčátka. A řekni Božkovi, aby si zapnul svůj mobil, jasné? Jo. Komu bych tak mohl zavolat? Správně, Lúďo. Pěkně pomaličku. Předal jsem ten vzkaz, Týno. A telefon taky. Díky, Béďo. Ano, ano, pan starosta, tak to je. Teď velím tomuto městu já. Můžete mi říkat starosta Hugo. A první, co udělám? Hugo? Co je? Kdo? Jo, ahoj, Vášo. Není to mobil pana Okurky? Co? Kde se tady jenom vzal? Už ho dlouho hledá. Kde jsi k němu přišel? Dal mi ho Béďa. Pan Okurka si ho zapomněl u Božka na dvorku. Radši mi ho dej a já mu ho odvezu. A můžeš mu předat i vzkaz? Vzkaz? Jaký vzkaz? Jak to bylo? Že dneska přijede Várka mini podsvinčátek. Mini podsvinčátka? Co to je? Myslím, že vypadají jako prasátka, jen jsou trochu menší, víš? Možná. Dobře, Hugo, když to říkáš. Jsem moc spokojený. Díky, Božku. Ten nový výběh pro Azora vypadá překrásně. No, Azore, co tomu říkáš? Řekl bych, že se mu líbí. Pane Okurko, našel jsem váš mobil. To jsem rád. Výborně, Václave. A mám pro vás taky vzkaz. Dnes k nám přijedou mini podsvinčátka. Podsvinčátka? Jaká? Tak zněl vzkaz. Přijedou odpoledne. To je zvláštní. Nespomínám si, že bych si nějaké objednal. Kam je jenom dám? Můžete je zatím dát sem, než vám postavím chlívek. Azor z toho očividně velkou radost nemá. To se vám opravdu povedlo, Týna. Děkuju, paní Průšová. A my vyrážíme. Jedem se podívat k panu Okurkovi, jak to jde ostatním. Jo, Týno, mohli byste tam vzít ta Morčátka? Samozřejmě, že ano. No tak, Azore. Myslím, že se nechce s nikým dělit o svůj nový domov. Možná ho vyláká můj placatý chleba. Podívej, Azore. Azore! Ani se ti nedivím. Nevypadá moc vábně. Ahoj, Božku. Co se to tu děje? No, dodělal jsem psí kotec, ale pan Okurka ho potřebuje na podsvinčátka, která mají dnes přijet a Azor se odtamtud nechce hnout. Žádná podsvinčátka, ale Morčátka. No jasně. Už vím. Řekl jsem paní Průšové, že se o ně postarám. Jak mě jen mohlo napadnout, že přijedou podsvinčátka? Tak mi to říkal Hugo. Hugo? Určitě neposlouchal, když jsem mu předával ten vzkaz. A vsadím se, že ti nikdo neřekl, aby si zapnul mobil, že ne, Božku? Pro pána, zase jsem zapomněl. To je něco. Jakoby k Azorovi odjakživa patřili, co? A jemu se také líbí. Klik, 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 klik.
Neboj se, Azore, to jsem byla já. Quick, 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 quick. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Brancůský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.